Lavička naděje se slavnostně odhalila v areálu Rychnovské nemocnice. Vznikla v rámci projektu, který na podporu onkologicky nemocným pacientům založila Věra Fina. Sama si onkologickou léčbou prošla. Ta lavička vlastně dává naději, protože jsem si uvědomila, že spousta onkologických pacientů, kromě systémové léčby, co potřebuje, dobré rodinné zázemí a tu oporu obrovskou, a to je naděje. A ne každý to dobré rodinné zázemí má, proto jsem se rozhodla, že tu naději zhmotním. Vytvořila jsem projekt, který se jmenuje Lavička naděje, a ty holubice jsou symbolem, který nesou tu naději. A tady za mnou je taková, vypadá jako kubistická forma holubice, a to je ta přímo ta naděje. Ta forma, ty naděje, vlastně, aby se jí mohli lidé dotknout. Vytvoření originální dubové lavičky podpořil zdravotnický nadační fond města Rychnova nad Kněžnou a firma Surgimet primáře Davida Šihaty. Kdo jiný než zdravotnický nadační fond města Rychnova nad Kněžnou by měl podpořit lavičku naděje? Je to naděje pro lidi, kteří to mají těžký, a myslím si, že je to úplně v pořádku, aby něco takového vzniklo a připomínalo těžký život lidí, kteří bojují s touto nemocí. Protože se s onkologickými pacienty normálně setkávám ve své denní praxi, tak jsem se rozhodl, že ten její projekt podpořím. Přišlo mi to asi vhodný v ten moment vzhledem k pacientům, kteří potřebují nějakou naději, a tohle to je docela pěkná zpráva, nějaký pobídka pro ně, aby zůstávali optimističtí v tom špatným, co je potkalo. Lavička je umístěná přímo před pavilonem Digip, před hlavním vchodem do budoucího nového komplexu. Myslím si, že jsme toto místo vybrali dobře, protože bude naproti budoucímu onkologickému stacionáři. Je současně vidět dobře z polikliniky, což je náš partner, a předpokládám a doufám, že pro naše klienty a pacienty to bude velmi důstojné místo. A tak až půjdete kolem, klidně se posaďte. Naději někdy v životě potřebuje každý z nás.